Krásný den přeju všem. Já se jmenuji Hana Zmitková, jsem interiérovou designérkou a jsem stavební inženýrkou. A co vám můžu nabídnout? Pokud přemýšlíte o nějaké změně ve svém prostoru, nebo máte úplně nový, čistý prostor, nepopsaný list, tak se na mě můžete obrátit. Dělám návrhy, vizualizace, projekty a potom kompletně zařizuju realizace, včetně různých drobných úprav, zajišťuju stolaře plus komunikace se stolařem, tapetuju a tedy a tedy. A ve svých návrzích vlastně zohledňuji hlavně to, aby ten prostor potom byl úplně nadčasový. Hrozně ráda používám přírodní materiály a krásné detaily. A potom úplně nejdůležitější je správná dispozice, protože tyhle ty vlastně dvě věci, ty kvalitní přírodní materiály a ta správná dispozice, co se týče dispozice nábytku, ale i dispozice příček, se kterou můžu taky pomoct, tak to určuje to, že ten interiér potom těm majitelům slouží dlouhá léta, což mám hrozně moc ráda. A potom jako každý designér, tak zohledňuju i to, aby ten prostor byl perfektně funkční, aby měl krásnou estetiku a aby byl propojený, aby zohledňoval i osobnost majitele, osobnost investora nebo skupiny klientů třeba, takže tohle je pro mě hodně moc důležité. Koukněte na moje projekty a pokud se vám má práce líbí, tak neváhejte, kontaktujte mě, domluvíme se na ceně a moc se těším na spolupráci. Ahoj!